Narozeniny dnes slaví Helena Suková, někdejší světová tenisová jednička ve čtyřhře, držitelka 14 Grand Slamů, vítězka turnaje mistryň a držitelka stříbrných medailí z olympiád v Soulu a Atlantě. Po ukončení kariéry absolvovala psychologii na Fildě v Olomouci, kde později získala doktorát ve sportovní psychologii. Pochází z prominentní tenisové rodiny, její matka Věra Suková-Pužejová se v roce 1962 dostala do finále ve Wimbledonu a později trénovala nejlepší české tenistky. Bratr Cyril patřil mezi nejlepší deblisty světa, otec byl předsedou českého tenisového svazu a my jsme rádi, jak i rodinné prostředí krásně sformovalo. Helčo Pšenej.